to Mexika. Yes! Okay, nás dopraví, musíme si najít hotel, musíme si najít jídlo. Takže toto je naše ulice. Že jsme se to dostali. Děka, zavři nám. Přírodní sprcha. Jedenáct deset. Nastává ta voda? Ano. Honza, co děláš? Doufám, že nejsi klaustrofobický. Jsem! Dobré, dívej na to, ne? Tam byl Czerny zase. No, nevím, tady je všude tady. Jo. Máme tady loď pod hůru nohama. Unavený. Jdeme na někoho hada. Tome, slyšíš to? Tome! Je další ráno. Hledáme hady. Thank you.
teda aj vymele. Úplne... Unavený. Jdete na Tomáše Vodáka. Dobrý? Není tady. Doprava. Jako cesta do pravěku si říkal, jo? Dobré, ne? Dobré, ne? A je tam tráva. Ale je to nádherné, nádherné. Podívejte se na ty kruhy. Kolik? A někdy musíme jít po svojích. Restaurace mexická. Vítězně jsme to prožili.